Dámy a pánové, tady Lord Skeleton a vítám vás zpátky u hry Hearthstone. A co budeme dneska dělat? Jak jistě víte, tak do Hearthstoneu v prosinci 2017 přišlo nové rozšíření Kobolds and Catacombs, které přineslo samozřejmě zase tunu nových karet, přes 130, ale také přineslo něco, čemu se říká Dungeon Run, což je podle mého asi nejlepší single player dobrodružství, které můžete mít v Hearthstoneu. Samozřejmě předošla dobrodružství jsou výborná, o tom žádná. Ale tohle je asi nejlepší mod právě pro začátečníky, anebo pro ty, co nechtějí hrát proti někomu jinému a chtějí užít single player. Takže bychom se na to podívali a uvidíme. Já jsem samozřejmě Dungeon Run už několikrát hrál, ale nedohrál, protože ten mod může být trošku tricky, jako že může být trošku zrádný a samozřejmě je i těžký. Ale 100% vás zabaví na hodně dlouho. Takže se na to podíváme. Dungeon Run. O co se jedná? Stejně jako předešlých dobrodružstvích, které jste mohli vidět na mém kanále, až na Frozen Throne, tak máte před sebou bosy. Těch budete mít před sebou 8 na jeden ten run, na jedno to dobrodružství. Bosů je ale přes 40, takže žádnej teleten jako, když budete hrát, tak to nikdy nebude stejný. Možná podobný, možná potkáte podobné bose, ale ne stejné, nebo ve stejném pořadí. Takže je to výborný na to, že to můžete hrát pořád, stále a dokola a neomrzí vás to. Vydrží vám to prostě na delší dobu, což je podle mého super. Před sebou máme Wee Whelp, což je boss, který má schopnost, že za dvě many dá dva damage. A to je celý. No je to jenom, že malinký dráček. It's just a baby dragon. Nejlepší je na tomto módu, že vy nepotřebujete žádné karty. Nepotřebujete legendárky, abyste ho dali. Protože hra vám ty karty dá. Na vás je jenom, abyste si vybrali, se kterou klasou byste rádi šli právě do dungeonu. Do kopek. Takže koho bychom si mohli vybrat? Dáme paladina. Zkusíme paladina. Jak jste si mohli všimnout, tak u Huntera, klidně přetočte video tu chvilku, tak u... Liadren versus a wee well. Tak u Huntera jsem měl takovou tu korunku, která znamená, že už s ním jsem ten mod dohrál. Ale samozřejmě mod můžete dohrát kolikrát chcete. Dostáváte za to samozřejmě zkušenosti a hlavně pokud hrajete ten mod se všemi klasami, tak dostanete speciální cardpack, prostě obal na vaše karty. Co budeme chtít? True Silver Champion, Holy Light zahodíme, nebo Holy Light necháme? Holy Light necháme. Možná na začátek se to nezdá, že by to bylo dobrý, ale je tady jedna věc, kterou jsem měl zmínit, a kterou teďka zmíním, že vy máte málo zdraví ze začátku, máte jenom 15. On má 10, ale vy máte zase jenom 15. Dáme tohle. Ale čím víc bossů porazíte, tím větší životy budete mít. Ale i bossové. Mhm. Dobrý, tak to vyřídíte na ten... jsme zapomněli pozdravit. Hello, tak, vyvoláme True Silver Champion, protože nic jiného víc méně nemůžeme dělat. Tak, něco za tři, třeba... Štít, proč ne? Když budeme mít dalšího miniona. Tak. To bylo docela zahodně. Asi vyvoláme... tohle.
Zabijeme tohle. Tímhle tohle. Takhle. Mhm. Otázka je, můžeme zabít jeho? Ne. Můžeme ale dát equality. Equality. Ne. Nevím teďka, jak se to čte. A zabít to takhle. Tak. A příští kolo bychom měli We Whelp zabít. Jako určitě. Dragon Egg. Raptor. To není drák, to je raptor. Jo, a tohle je taky dobrá věc, co vědět. Máte omezený počet karet. Tuším, že jich máte jenom 10 z začátku. Ale nestrachujte se. Hned po tomhle fightu vysvětlím, jak je to dál. Protože od tímhletím vyřídíme. Hurej! A teď přichází to, v čem je Dungeon Run speciální. A to sice, že váš balíček, který ho můžete vidět, se bude postupně rozšiřovat, jak jdete. A dostanete ještě treasure, poklad. A teďka tohle je hodně těžký na výběr. Protože buď budu mít Cloak of Invisibility, čili neviditelný plášť, který dá mým minionům, že budou pořád neviditelný. Což je výborný, u některých balíčků je to nepřekonatelný. Ale zase... Spíš bych vzal tohle, protože Potion of Vitality, který zdvojnásobí na začátku mače, mi zdvojnásobí zdraví. Což bych asi vzal. Tohle je taky super, ale u tohle balíčku asi ne. Tohle dělá to, že minioni, kteří stojí 5 a více many, tak budou stát jenom 5 vždycky. Tohle jsou pasivní karty, to nebudete mít, jako že byste je mohli zahrát. To se stane vždycky na začátku. Vezmeme tohle. A co teď? Otázka je, jestli budeme chtít, že bychom to budovali na... Mohli bychom to zkusit budovat na Silverhand. Jak dostáváte tyhle ty karty, tak vy si můžete postavit specifický balíčky i s více kartama, než je normálně povoleno, což je výborný. Twilight Dragon, Seriona. Její schopnost je, že za 2 many ubere jeden atak nějakýmu minionovi. Liadren versus Sariona. Sariona. My blade burns with holy fire. I sense great power. Come closer. Máme na začátek Goldshire Footman. Což se nám bude hodit. Potion of Vitality. Dobrý. Tohle už zase tak dobrý není. Tohle zahrajeme příští kolo. Tohle. A do ní půjdeme. OK, když se ti to vyplatí, tak je dobře, no. Vyvoláme 2 Silverhand. Tohle. Krucinál. No nic. No, tohle level up se nám teďka opravdu nevyplatí. Potřebujeme tohle. A do ní. Tak samozřejmě, že drak bude
mít draka, že jo? Tak. Teď je otázka, co chci udělat. No tohle by bylo asi nejlepší na to, se jí zbavit. Tohle, tohle, tohle. Asi takhle. I když jsem měl možná nechat ten najíst. No. Děláme to takhle. Já jsem měl nechat toho... Nevadí. Do mě pojď, do mě pojď, do mě... Proč ne? Jo, tak aspoň. Nebude to pro moc, ale je to jako still hand, ale pořád je to dobrý. Ne, další drak. No tak si to užij, no. Tak a teďka bychom mohli udělat to, že bychom vyvoláme tohle. A pak dáme level up. A pak tomuhle dáme ještě víc, aby mohl zabít toho draka. A takhle. A pokud něco neudělá, tak v příštím kole zhyne. Což asi neudělám, protože nemám moc co. Jak se na to tak koukám. No. Neřvi, Liandrin. Je všechno v pohodě. Vylečíme se do plna. Bum. Bum. Tada! Ha. Dobrý. No asi tohle. Murloky ty nebudeme dávat. Tohle je co? Howling Commander. Divine Shield, ne. Silverhand. Graves the Cleric. Za nula many vylečí dva životy všem minionům. A to jako opravdu všem. Což znamená i mým. Liadrin versus Graves the Cleric. Graves! My blade burns with holy fire. Halt! I claim these treasures for the light. Okay. Trhni si Gravesy. Poklady budou moje. Aha! Ready for action! Okidoki. No tohle teďka nemůžu pomoc použít. Až moc drahý. Na čase povolávat armádu. Tuším, že je ještě jeden poklad, jako jsem si vybíral předtím, že jo, ten potion. Že vám to vylepší tu schopnost. Což, jako tu vaši hero power. Což by bylo superový, protože u tohle by mi to dávalo dva ty silver hand. Místo jenom jednoho. Jestli nezačne něco dělat, tak přes příštím kole udělám level up. Ale ne, silence, nic moc se neděje teda. Quartermaster. OK. Bylo by dobrý, kdybychom se ho mohli zbavit, ale... Teďka asi moc nemůžeme. Lightspawn. Ha! Get down to business. To defeat Hans. Ha. Tak. Ale jo.
Tak, teď je otázka... Nějaká otázka. Děláme to takhle. A příštím kole ho můžeme zabít. A nebo taky ne. Glorious... moc ne. Tak. Co blbnou? Ha! Promiň, Gravesy. Ha, dostanu zlatou kartu příští. Tak, co máme tady další, jo? Each minion... Jo, to je, že když to zahrajete, tak... každý minion náhodně vybere strany, takže můžete... takže může vám... nepřítel sebrat nejlepší miniony, nebo vy naopak jemu. Možná tohle by bylo dobrý, když tohle... Na začátku každého kola vám to dá... mágský spell. Mágský spell. Jako kouzlo od mága do ruky. Když na to koukám, tak máme docela levný balíček, takže... Dáme Archmage Staff. Tak, teďka je otázka... tohle je zase moc drahý, ale bylo by to super. Co máme tady? Pokud chceme Silverhand, tak bychom měli budeme pokračovat s tímhle. Silverhand je Silverhand. Waxmaster. Waxmancer Sturmy. Za jednu manu vytvoří jedna jedničku kopii nějakého miniona. Nevím, jestli může vytvořit i jako nepřátelskýho miniona kopii. Liadren versus Zloku. Waxmancer Sturmy! Sturmy! My blade burns with holy fire. I'll make the pretty pretties! Such pretty wax pretties! Pretty pretties! Okay. Tebe nepotřebuju, potřebuju Silverhand. Silverhand! Silverhand! Tohle je taky dobrý, Crystal Lion. Když stojí o manu míň za každýho Silverhand čampiona. Čampiona. Oh no, oh no, oh no. Dobrý, jde do mě. Dobrý. Takže co teď? Ne, já chci, aby umřel. Že to uděláme takhle. A zautočíme na ní. Protože teďka nepotřebujeme, aby nám umřel. Tady potřebujeme, aby umřel. Bojím se, jestli to je flame trap, tak to bude nádhera. Aha. Flame... Ah. No nic. Uděláme to asi tak. Mohl bych dát Standing Against Darkness, ale to by mi nedalo toho Crystal Line. Takže uděláme tohle, tohle, tohle. A já neumím počítat. Takže... nevadí. Tak máme aspoň... A krucinál. Ano, i takhle může dopadnout dungeon run. Naprostým failem. The battle.
Ako, synál. Tak. Co teď? Teďka uděláme to, že dáme Stand Against Darkness. Reporting for duty. Alva. I když jsem měl možná nejdřív zabít tu. Protože... Ne, dobrý. Trefila mě. Dobrý. Reporting for duty. Ha, já mám taky. Dva, no. A on dá... Jo, samozřejmě. Tak, teďka je otázka. Jestli když nabustujeme... Mám 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. No, 6. Počítáme 6. Je to 18 damage. Jako byl... Nejradši bych udělal tohle. Tak. A teď bych dal tohle, ať máme aspoň nějakou menší armádu. Když už nic. S tím, že... Zabijeme tohle. A mohli bychom jí pozabíjet tyhle ty... Tohle můžeme nechat. Tak, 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 tak. Máme aspoň armádu. Doufejme, že nedodá nějaký board clear. The board clear. I tohle vypadá jako nějaký ten. Nějaký paladin. Dobrý. Další. OK. Dáme tohle. Tohle dá... Spiders. Otázka je... Kolik máme? 10, 12, 16 damage. Duty calls. Dáme takhle, ať má... Mín. A zbytkem půjdeme do něj. Ono mi to dá dva nebo... A dá mi to dva. No nic. Tak mi to dá jenom jednoho. Nevadí! Pořád jí můžeme zabít, tuším, že? Jo, pořád jí můžeme zabít, pokud teďka nebude Miša. Ne, nebyla. Ha! On to dělal blbě. OK, tak už zase nemáme damage, kterou potřebujeme. Kolik on má? 4, 8, 11, 13, 15, 15, 17, 19, no. Mohli bychom jít přímo do něj. Pak to příští kolo dokončit. Prostě rush, neuvěřitelně rush. Jeden! A pro jistotu se třeba ještě vyléčit. A třeba ještě víc. A dát další sword hand. Protože můžem. Protože armáda nikdy neustoupí. Až na ty, co umřeli a zůstali pozadu. Armáda nikdy neustoupí. No nic, taky do něm sám, no. Reporting! Reporting! Ah! Yay! A mám Blue Kill Warrior. Zlatý Blue Kill Warrior. Tak. My nemáme už Silver Hand, nevadí. Tak, co tady máme? Secrets. Secrets asi ne. Tohle se mi líbí. Takže tohle bych asi i dal. Many Blessings se to jmenuje, je to vylepšování. A my tady máme některá vylepšení. Máme nebo ne?
Máme tady Blessing of Might. Chtěli bychom si to rozšířili, nebo healing. To by taky nebylo. Dáme many blessings. Womp Whisker, ne, toho nemám rád. Tohle nevím, jestli přežijeme upřímně. Liadren versus Womp Whisker. My blade burns with holy fire. Keep back candles. Protože tenhle ten boss fight proti armádě nebude dobrý. Tohle nebude dobrý. On totiž to, co dělá, je, že za dvě many vyvolá nějakýho miniona z obou balíčku. A on tam má velký miniony. A já tam mám jenom miniony, který buffujou Silverhand. Takže se bojím, že tohle máme projetý. Ale i tohle se může stát. To není zas tak špatný. Okay. Ale jak jsem říkal... Okay. Bohužel... Když chtělo by to, abych měl... Meteor. Abych měl co nejdřív to, jak to změní zdraví všech minionů na jedna. To by se hodilo. Aha, takže ono to... aha, dobrý, necháme to tak. Mohlo to přijít dřív tohle, ale to nevadí. Vorax! Nemáme, co bychom mu dali, ale... Nevadí. Nějaký dobrý spell, prosím. Budu potřebovat všechny dobrý spely. Tak co uděláme? Na co dosáhneme? OK. Když bychom dali tohle... Nedá nám to moc těch... S tímhle určitě zaútočíme do něj. 7 minionů můžu mít, takže bychom tomu udělali tak, že bychom tyhle ty dva naházeli na Megasaura, Ultrasaura teda, pardon. Vyvolali 5 z těch a příštím kole nabavovali Quartermaster, pokud... Yes, sakra, já jsem blb. Mně to nedá miniona, protože mám plnou tu kruci. Equality. Teď. Když se mě možná počkat. Nevadí. Tohle. Tak. Aha. Dobře. Něco pěknýho? Copy the lowest cost minion in your hand. To... Počkat. Protože já nemám žádnýho jinýho miniona než Quartermaster. Což bude super. Což bude hodně super. Protože díky tomu můžu buffnout víc. Teď na koho to dát. Potřebuju se zbavit tohohle. Ten udělá největší bordel. Tohle si nebudu rušit. Takže můžu udělat... To, že na vorak se dám tohle. To udělat tohle.
Ale to se nepodařilo, no nic. Ech! Norchai Footman! Nepřežil. Nevadí. Dáme meteor, dáme meteor! Armáda přežije! Armáda to vyhraje! A tohle ten se nemá. Si pálí karty? A kruci. Hahaha, Silverhand! Ale mě to spálí. No. Mě to nedá kartu, ale nevadí. Nevadí. Sakra, já to podělám blbě, nevadí. Join the fray! Můžeme je zmrazit. A nebo to vyhrát rovnou. Protože dáme Quartermastera. Dáme level up. Ha! Smrt! Bomb Whiskerovi. Tak si dám. Tak. Justice Ring. To je přesně to, co potřebujeme. Many Blessings, další Silver Hand. Tohle to nemáme jak udělat. Silver Hand! Gutmuk.